Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Já moc děkuji za pozvání do Hradce Králového na Peťa Kuča Night. Dneska si budeme povídat o kavanách naživo, o zázorom pivu, o osvětlení, o dedatizacích, o designu a o festivalu virtuální rozšířené reality. Tak narodil jsem se 3. září před, no to je jedno, to přeskočím a první věc, nejdůležitější věc 16-letého kluka je rudlík. Protože vám je 16 a rozvážíte po restauracích zázorový pivo. A to kupujete, získáváte nový restaurace, prodáváte ho a tím získáváte nějaký prostředky. Je to samozřejmě daleko lepší než klasický brigády a zároveň se tím učíte, jak vlastně fungovat v biznesu. To je vlastně první firma, kterou jsem založil. Potom jsem založil firmu na osvětlení, kde jsme s klukama vyráběli LEDiodový světla. Nejdřív jsme osvětlili v restauraci, nevím, jestli v Praze znáte třeba Lehkou hlavu nebo Majterů. A potom jsem si říkal, že bylo super vytvořit si něco vlastního. Tak jsme vyvinuli takovýhle světlo, vypadá to jako tyč a shodou okolností jsme tam vyhráli v roce 2011 českou inovaci. Potom tam přišel investor, který nám dal nějaký peníze. Já jsem si říkal, že by bylo super dělat, zkusit něco jiného. Tak jsem ten podíl, který jsem tam měl, prodal a shodou okolností se ke mně dostala příležitost založit firmu na deratizace. A já vím, že od kaváren to je celkem vzdálený, no, ale já o tom povídám proto, že vlastně, když člověk chce dělat nějakou aktivitu, která ho baví, která ho nějak naplňuje, tak potřebuje mít nějaký, jako, nějaký firmy, dejme tomu, který vám generují peníze. Takže vlastně třeba jedna z firm, který mi generuje peníze, tak je firma na deratizace, děláme zprávy pro hotely, pro bytový družstva. No a teď, abych se dostal k tomu festivalu samotnému, tak je to měsíční festival, který byl založený před 3 lety v Praze. Pondělí jsou přednášky, středy jsou divadelní, hudební a nedělali se různý workshopy a výstavy. A jde o to, aby lidi chodili do prostoru, kde se můžou normálně seznamovat, bavit se, a jakož je to koncept, který trvá celý měsíc, tak mají příležitost se potkat víckrát, nejenom jednou. Tady to je vlastně ten tým, s kterým se to zakládalo před 3 lety, kdy vlastně každý z těch lidí má na starosti určitou část. Někdo dělá webovky, někdo dělá produkci. Třeba první rok, když jsme to dělali, tak měla jedna slečna na starosti produkci a dramaturgy. A dneska to má na starosti 16 lidí. Tak nevím, kde je teda problém, ale vím, že pro ní to bylo dost náročný. No a teď já jsem přemýšlel, jak to odpropagovat, tak jsme vzali žiguli, nebo Warburga a Škodu 120 a vyrazili jsme na jich, oblepili jsme to nálepkama, jako ty nálepky auta a nálepky s kavárnama, jako ono to dohromady, moc velký smysl nedává. Každopádně lidem se to líbilo, tak to sdíleli a vytvářelo na to určitý povědomí. Potom jsme natáčeli různý rozhovory, jak se známýma, tak neznámýma lidma. V tuhle chvíli máme natočený přes to rozhovoru a je tam na tom docela pozoruhodný to, že lidi, větší důsledek pro nás mělo natáčet rozhovor s člověkem, který je neznámý, než s člověkem, který je známý. Protože že určitě s Pepíkem jste viděli už plno fotek na Facebooku, kde ještě někde napitej, ale to, kde říká nějaký svůj názor, tak s tím jste se ještě nesetkali. Potom jsme vytvořili kavárenské nálepky. To je super v tom, že každý člověk si mohl vymyslet vlastní claim, třeba kavárna živo, kvalitní kuřivo, tak to si vždycky lepili na tabaťerky. A vlastně potom, jakmile si vymyslíte svoji vlastní básničku, tak v tu chvíli se s tím identifikujete, baví vás to. A najednou, když se to lepíte to všude a potom to sami lepí i vaši známí. Měli jsme problém s nálepkou Promiň, tu jsme museli stáhnout, aby se to lepilo na auta. No, potom jsme k tomu natáčíme vždycky takovýhle videa a to je hrozně zábavný pro celý tým, protože tam každý dostane úplně jinou roli. Protože třeba já vždycky se starám o catering a potká se tam celý tým, někdo dělá kompars a tak dále. Je to vždycky znělka celého festivalu. No a tady to už je první ročník, kdy jsme udělali zahájení na Piazetě Národního divadla a v Café Nona, kde vlastně potom, co na tom pracuje půl roku, tak najednou vidíte nějaké reální výsledky. A tam nám přišlo přes 1000 lidí a to nás ještě čekalo 17 dalších akcí. Tak z toho jsme byli nadšený. Tady to už je druhý ročník, kdy se to rozrostlo do Ostravy a testovali jsme si, jak jsme schopni to organizovat na dálku. To znamená, že my jsme zajistili vlastně technický zázemí, zajišťovali jsme grafické věci a tak dále. Oni si zajistili produkci a dramaturgy. A založili jsme i ten kavárenskou soutěž, kde jsme vlastně mohli využít potenciál, že se nám hlásili desítky kaváren, které jsme nám už nevešli do programu. Tady to je zahájení loni, to je v Café 1, kde nám zahrál Filharmonický orchestr 70 členy, zahájení vždycky největší akce. Tady bylo téměř 2000 lidí a vlastně tam se promítají všechny ty disciplíny, které kavárny nabízejí. To znamená, je tam jak divadlo, tak například třeba opera, tamhle jsme měli operní představení z souboru Run Opera, to znamená, že dělají operu na netradičních místech flashovou formou, že vlastně vůbec nečekáte, že tam něco bude, a najednou z toho se rozvine opera.
Tady to je vyhlášení loňské soutěže, kdy Janek Rubeš předává ceny, hraje tam pan Stivín a to bylo v Padelní polis. To bylo docela zajímavé, že za náma přišel ředitel Padelní polis a říká, jestli se náhodou nechceme radikalizovat jako kavárny našeho, protože to je vlastně sídelní místo Stohoven. To je takový recesitický uskupení. No, letošní rok byl už o dalším rozšiřování, že jsme se dostali do Mariánských lázní, Jihlavy, Písku a co byl pro nás největší oříšek, Drážďany. Všechno překládat do němčiny, transfer umělců do Německa, z Německa, ale když kdo to nevidí, tak se to podařilo. A pro příští rok jsme se rozhodli, že bychom rádi expandovali do Vídně, protože to je vlastně místo, odkud z jedna teorie, jak se dostala káva do Evropy, je to vlastně místo, odkud se teoreticky dostala káva do Evropy od Turků, když vlastně v 1683 byli ve Vídně. No, tady to je taky jedna část, kterou si můžu hrát, to je firma Grapefruit, která dělá různý mobilní aplikace. Třeba teď jsme v létě dělali takovou soutěž, kdy si lidi mohli typovat, kolik je potřeba balonku na to, aby donesli do vzduchu Grapefruit. Tak vlastně tady ukazuju, tady jsem koupil bombu Helia a pak jsme z toho točili nějaký výstup. No a poslední věc, co teďkom připravuju, tak to je na květen festival virtuální reality, protože vlastně Česká republika, aby byla konkurenceschopná ve světě, tak je potřeba, aby jsme se věnovali většinou technologiím, protože ty mají největší přidanou hodnotu. Takže v tuhle chvíli virtuální realita hýbe světem, tak jsme si říkali, že podpoříme vývojáře, který u nás v České republice jsou, stáhne k ním speakery z celého světa, aby tady byla určitá pozornost a vlastně to bude probíhat, takže jeden den budou workshopy a výstavy a druhý den konferenční část, kde vlastně se představí speakři z celého světa. Děkuji vám za pozornost a kdybyste chtěli spolupracovat na jakýmkoliv z těch projektů, tak budu potěšen.